den, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. No a dneska tady je třetí díl Stringcraftu. A zaprvé máme tady novinky, nový skiny a tak dále. A za druhé si budeme pokračovat se ztratí hlavní, takže jo. Když tak omlouvám se za hlas. Mám skoro dev, ale vím, že to musím natočit. Abych to měl zítra připravený. Abych to mohl sestříhat. Takže jo. Takže dejte odběr, dejte like a omluvte mě, prosím. Tak. Zaprvé máme tady nějaký nový skiny. Už jsem vám ale říkal. Zaprvé máme tady Deutsche Bahn. Klas. Tady to. Máme tady to. Zapomněl, co to je, ale je to, mě to připomíná jak 363, takže možná to může být, nevím, jestli ji můžu přebarvit, ne, tak ne. Tak máme tady bobinku, to má být ta bobina. Jo, máme tady nějaký další skiny, přesně nevím, co jsou, ale já to budu nechávat na cargo. Pak tady máme nový skin na Vectrona a Brailovce. Takže máme tady jeden skin. A pak tady máme ten... toho Vectrona, takže jo, jo, máme tady ZSSKS, tak, máme tady, už si nevzpomínám, co to je, takže se na to mrknem, jo, tady to asi, jo, tady se to možná nenačítá, neže asi, ale určitě se to nenačítá, protože to vlastně ne, je to. Takže jo, to se nenačítá. Pak tady máme nový skin, a to je Interjet. Máme tady Interjet, wow, krásný. To je na oba i v tomhle. Pak tady máme nový skiny na tady Bobinku, myslím, že to je, ano, bobinka. Nebo plecháče teda, spíš. Přesně řečeno, různý tady skiny máme. Potom tady máme... by se mohlo načítat teoreticky. Jo, to je tady, jo, to je tady od Quattra. Máme tady tohle Quattro. Pak máme tady modrý Quattro. Jo. Jo. Si rozbijím nástupiště. Teďka tady máme, počkejte, znova nejsem jistý, co to je zase. Jo, máme tady ty dvě. Ty, to jsou tady ty. Až na to, že nemůžu najít tu hydru. Takže asi tak. Tak já si to rychle hodím do bedny. Já nevím přesně, jak je to velký ten oceán. Právě jdem zjistit. Možná víte co? Děláme podvodní tunel. Zkusíme to, no. Snížíme rychlost. Normálně na trati bude 250, ale tady od Fimíkova bude asi možná nějaká nižší rychlost. Jo, víme, že je to takhle. Takže...
Co? Mně nejde vůbec nic vidět. Tak. Tak se mějte krásně, skládejte básně a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Don't stop talking to me, stop.